Mám skvělý zprávy, blbý je, že se s váma nemůžu podělit, protože tam je strašně tvrdý NDAčko. Měl bych hroznej průser. No hele, prostě dneska jsme mluvili přímo s vývojářema jedný velký AAA hry, která by měla vyjít ještě tenhle rok, jestli to stihnou, na kterou se hodně z vás bude těšit, včetně mě. Vypadá to s ní velice dobře a byl jsem tam přímo jako pozvaný, abych jí probnul dřív a že jako prostě, jakmile bude ready, tak bych měl být jako jeden z prvních, co jí bude moct jako i streamovat. Takže vypadá to nice, ale nemůžu říct vůbec jako od koho to je nebo o co jde. Ale těším se na ní a myslím si, že to bude nice, no, jako mohla by to být solidní zážitek. Takže jako v tomhle tom super, takže Dying Light 2 leak byl pravdivý. Možná to je Dying Light 2, jako hele, Poláci jsou super, s těma se vždycky komunikuje dobře, jsou homies, jako přidali češtinu do Dying Light 1 po 5 letech. Možná to je Dying Light 2, co bude ještě tadyhle ten rok a budu jí hrát jako si jeden z prvních, možná ne, hele. Čau, jak se máme, plus ukážeš plešinu. Uh-oh, retard alert! Já jsem tady začal permabanovat některý lidi z dalších chatů, když odpoledne mám zrovna volno, tak chodím po dalších českých streamech. Až tam vidím jako fakt otravný mrtky, jako fakt absolutní crippling depression. Tak si vyjedu jejich username a podívám se do jejich chat historie tady. A občas zabanuju nějaký lidi tady, protože prostě, já tomu říkám prevence, protože když vidíš, že někdo je prostě 12 letej, otravnej, je šance, že prostě sem přijde a napíše Etagrelus ahojky, zareaguj na nové video a ukaž pleš. Tak prostě proč to neodříznout rovnou? Prostě takzvaně better safe than sorry. Ale většinou si jich moc nenajde. A mám dotaz, léčíš se s migrénami? Sama jimi trpím už nějak 14 let a léčba i po těch letech marná. Já se neléčím s migrénama jako s nějaký jako léky na předpis nebo návštěvy neurologa nebo něco takového, to ne. Ale jako prevenci celkově, prevenci dělám, nebo snažím se dělat. Hlídám si vodu, hlídám si hořčík, beru ho jako to každý den. Hlídám si nějaké jako fyzické exercise a nestresování a světlo a tohle to všechno, když jako vím, že to přijde. Je to rozhodně lepší, než to bylo před lety. Je to vohodně lepší, než to bylo, když jsem byl na střední. Je to o něco lepší, než to bylo třeba 2 roky, 3 roky zpátky. Aha, Twitch se stává Pornhubem pro děti. Zaplavili ho streamerky v bikinách. Honza Srp udělal článek na iDnes. Založeno. Samozřejmě k velké nelibosti klasických herních streamerů k situaci se vyjádřily české hvězdy jako Agreus nebo Čeklo. Proč je hvězdy v závorkách, teda v uvozovkách? Proč je tady napsáno hvězdy? Zástupce Twitche, DJ Weed, ovšem oficiálně potvrdil, že k žádnému porušování nedochází. To je pravda. Prsaté holky, které za určitou část savu slibují mimo kameru převléknou bikiny, na Twitchi zůstávají. Byť byly alespoň na titulní stránce upozaděny. Fakt byly? Kolik je tady komentářů? 140 příspěvků, o můj bože. Legendy praví, že někteří panicové skutečně věří, že u těch ženských mají nějakou šanci. Haha, když se stanou jejich top donátory. No, to jako některý bohužel fakt věří, no. Nevím, moc bych se nad tím nepozastavoval. My beznadějné případy, které si uvědomují svoje možnosti, budeme dál sledovat lidi, kteří tvoří skutečný Twitch content. To jsem já čet, to jsem určitě já. Uzavřeme se do své bubliny, jako jsme to dělali vždy, pod pitch pantům, do chatu lézt nebudeme a budeme věřit, že oni nebudou lézt k nám. Náš oblíbený streamer možná i má trochu větší peprsí, ale přeci jenom je to muž. Pamela Anderson v podřední hlídce nechtěla poslat peníze z účtu mých rodičů. Čau Vojto, kolik vyděláš z creator kódu na Call of Duty? Tyler Blevins, a.k.a. Ninja, odhalil, že vydělal $5 milionů za jediný měsíc z jeho Fortnite creator kódu. To je masakr, no. To je masakr. Ale jako ty vole, ono to není moc překvapivý, no. Prostě ty máš jako procenta z doslova nejvýdělečnější hry na planetě. A jsi nejznámější hráč, co hraje tu hru na planetě. Takže já jsem mluvil s Artixem. Když jako Artix prostě jel tvrdě Fortnite a měl support creator, jako prostě tomu ten support creator koupil káru. Mám si nový auto z toho, že prostě lidi si kupujou skiny do Fortniteu.
Takže jako určitě no, jako to je, jako je to velký biznis. No. A mít jako celkově ten kód na Epic Store. Teď nám to nabízeli a řešili jsme to. Já jsem říkal, že hele, ty vole, Epic Game Store prostě dělá nějaký věci, které mě se nelíbí a není tak přívětě jako Steam, takže nechci jako ho propagovat na svým streamu, že bych za to měl prachy. Takže to, takže jako každopádně jo, prachy v tom jsou obrovský, o tom žádná, no. It's free real estate. Ty vole, jo, ta, kámo, Ninja, dal úplně nejvíc, ale nejvíc, prostě vyloženě cringe, ty vole, status, co jsem viděl za dlouhou dobu. Mě to prostě úplně, mě přelezl ten cringe po zádech z té sračky, co teďko psal, ty vole, na Twitter. A on už to smazal, kurva? První, co mi to našlo. Doslova první, co mi našel Google, když jsem zadal Ninja cringe tweet, je legendary pasta. Fráze "je to pouze videohra" je tak slabý mindset, ale ne. Úplně slyším toho Melichara, jak mi to cpe do palice, jenom prostě Fall Guys. Tak slabý mindset. No ale to není ono. Ninjův nejnovější tweet poslal Twitter do meltdownu. Jo, to bude ono. Jo, tady je vyskrýnovaný. Boys, přeštěte si tady ten, já vám přeštu ten tweet a řekněte mi, jestli to nezní jako doslova, jak kdyby to psal 12-letý panic. Prostě fakt jako 12-letý panic. Ninja tweet. Jsem uprostřed hry, kterou prostě tahám v League of Legends. Už to hodlám zakončit, když tu náhle moje manželka bez podprsenky, my braless wife, mi přitáhne sandwich v závorkách, ani jsem si o něj neřekl. S brambůrky a já jsem zrovna zajebal double kill na botlejně. Jak jde tvůj den? Kámo, to je tak kurevsky špatný, to je tak strašně špatný. Doslova tohle z toho podle mě, tohle bych jako fakt čekal, že napíše někdo ze subredditu Air Nice Guys. Dnes jsem podržel ženě dveře a potom jsme měli sex. Tohle doslova Ninja napsal Pretty Hate Machine prakticky. Budeš taky dělat takovýhle tweety? Ty vole no, to bych mohl. A tenhle cápek měl subrekord na Twitchi. Kámo, subovali ho gameři. Pro ně je tady z toho prostě a jednoduše perfektní zobrazení ženy na svém místě. Co tady je? Etagraelus. 1000 upvotů. Aha. Je Vojtěch reinkarnací Freddieho Mercuryho. Ikonický hlas. Aha. Podprůměrná výška. Co? Předčasné úmrtí. Co? Veřejné vystupování s přítelkyní za účelem skrytí své reálné orientace. Já jsem ještě nikdy nebyl veřejně se svojí přítelkyní, to za prvý a za druhý. Co znamená kurva předčasný úmrtí, je tady megalul? Bráškofil po tom, co zjistí, že jsou otevřené školky. Třísko, ty jsi zase, ty vole, ty máš zase slinu, viď? Děcko, ty mám rád. Co je tohle? Pogrs 1917. ty vole. Dobře, pačískej kůl, tak já ti dám, ty vole, to mýmě radné. Asi podívám, jestli se něco nestalo zajímavého na Livestream Fails. Amourant jasně cheatuje v tomto klipu v Miskifově show, ale i tak vydala prohlášení, že necheat.